má morda, otvírajte vrata, jde vám vyšlát i vaše děvčata, jde vám vyšlát i vaše děvčata. A kamaráde bratře, nechoďme galance, lebo ťa povezu v krvavej košelce, lebo ťa povezu v krvavej košelce. Tak, chlapi, poďme to vyšlát. Petře, pojď dál ještě. Musíš to uvázat ty, já nevím, Babička, jak. Už jako roky jsou tady, no, tak musí se, syn se musí snažit. Já už jenom žuju. Jeden syn, druhý syn. Tak, bráchu, nalej. Kolik vás je? Dobrý. To plný, po půlka. No, až se musím tak třeba. To musí, jo, ne? Tak dobré, kolej kupení. Ano. Víťa vám naleje. Ano. Tak další. Pondělí, pondělí, smutek o neděli, co se moje černé očka změlo neviděli, co černé očka změlo neviděli, a neviděli jsme se, jak sobotu večer, a to za naším umenkem. Slíbili a ruky podali, že mi se do roka vezmeme a budeme svoji, že mi se do roka vezmeme a budeme svoji. Tak na zdraví. Na zdraví. Na Velikonoce, na krásný počasí dnešní. Vezměte chlebíček, kdo chcete. Vezmeme všecko. Ještě to bude, mamko, ještě to bude. Tak na zdraví. Na zdraví.